příležitosti tohoto strojírenského veletrhu jsme se rozhodli zde prezentovat novinku v našem sortimentu, což jsou elektrické válce s vihové s kuličkovým šroubem. Jejímž výrobcem je slovinská firma Unimotion, a kterým jsme reprezentantem této firmy na slovenském trhu a v České republice. A jsou to válce, které jsou poháněné kuličkovým šroubem, jak jsem zmínil. Je možné k ním připojit pohon servomotorem nebo krokovým motorem a nahrazují pneumatické válce. Předností těchto válců je, že dovolují plynule regulovat rychlost posuvu, vzdálenost posuvu a potom i přesnost toho posuvu. Je to novinka, která se používá v celé řadě odvětví strojírenského průmyslu a jsou obzvlášť vhodné do potravinářského průmyslu, protože jsou vyráběné podle norem pro potravinářství a z nerezových ocelí.